Dobrý den, už jsme se tady dlouho neviděli, už jsem dlouho nic nenatočil. Já nevím, co mám natáčet. Takže si jdem po dlouhý době ukázat můj inventář. Takže mám tady Danger Egg, to už nejde získat, teď je Urban Egg. Jako toho nechci tradit. Ale kdybyste měli oférku, tak řekněte jo. Napište do komentu. Hry máme Doda, toho netradím, to je můj Milášek. Metal Oxe, toho trading. Spinosaura, toho nechci. Metal Oxe a Spinosaura nechci. Jestli máte oférku za ty oba dva, tak napište do komentu. Tak mám tady Rapid Doll. To nevím, co je. A panenka asi. Jo. Dělám si neon sám. Petvíry, těch mám docela málo. Pardon, že se mi to nenačítá, jo. Tohle, to potom se... No taky ne, takže... Auta, těch mám docela... No málo. Hraček mám docela dost. Mám tady LGBT vajku. Takže... Jdeme tradit. Tak co, už vyšel ten nový Urban Egg, nebo ještě ne? Napište do komentů, jestli mám natáčet častěji. Urban Egg. Rychle, oh my god. Tam měl Urban Egg. Hele, teď mi vypadlo to slovo. Střihnu, než se mi to úplně všechno načte. Tak pardon, spletnul jsem se. Řekl jsem střihnout místo stopnout. Dobré, ale berte to v potaz. Oh my god, ono se dá jít do toho města. Oh my god. Všechno tady vememe. Ukradni to auto. Oh my god. Bicykel. Tam chci tam. Ale tam mi verliba. Orka. Dobré, nebudu zase tak vyvádět, jo. Sledujte mě určitě na TikToku na fan. Oh my god. Napište do komentu, jestli mám udělat soutěž o jedno Urban vajco. Jo. Co teď kupovat nebudu. To bylo asi všechno pro dnešní video. Napište do komentářů oferky za Oxe a Spinosaura a jestli mám udělat soutěž o Urban Egg. Tak zatím čus.